16. května 1868. To byla v Praze velká sláva. Sjeli se sem statisíce lidí z celé země. Všichni chtěli být přitom, až se položí základní kámen Národního divadla. Národního s velkým N. Žádného prozatímního. Základních kamenů má Národní divadlo několik, protože každý kraj chtěl přispět vlastním kamenem. Karel Sladkovský musel dokonce změnit svůj slavnostní projev. V první verzi uvádí, že kamenů je 7, v druhé verzi už jich bylo 16. A pak doputovali ještě další. Některé za pár dní, některé až za několik let. Například bílému mramorovému kameni z Chicaga trvala cesta přes oceán až do roku 1871. Kolik jich ale přesně bylo, se dneska už neví. Co se ale ví, je, že některé kameny byly odmítnuty, aby nepřipomínaly neblahé okamžiky z dějin našeho národa. Tak třeba kámen z Přibyslavy, kde zemřel Jan Žižka. S velkou slávou byly dovezeny kameny také z Blaníku, Boubína, od Náchoda, z Buchlova, Svatoboru, Vyšehradu, Záhlinic, od Zlatého koně, z Doudleb, Chrasti, z Hostýna, ze Žižkova, Práchně, Trocnova, Podivína, Domažlic a samozřejmě i z Řípu. Čedičový kámen z Řípu, favorit mezi favority, se nakonec skutečným základním kamenem nestal. Vyhrál nad ním žulový kámen, do kterého bylo snazší vytesat otvor pro kovovou skřínku. Do ní vložili zakládací listinu, dobové mince, noviny a 3 kamenné úlomky, památky na mistra Jana Husa, pocházející z jeho věznění v Kostnici. A to je ten kámen. Říká se, že v roce 1868 zazděli mezi základní kameny i soudek s posvátnou vodou z hostýnské studánky, kterou svatý Cyril křtil Slovany. Během žádné rekonstrukce se ale zatím soudek nenašel. Určitě tady ale někde je, protože má stejně jako základní kameny i své vlastní evidenční číslo 21.